Taková prožila v táboře životní závod. Dvakrát přešlápla, ale jinak pokaždé přidala centimetry navíc. Poslední šestý pokus soutěže ale překvapil. Trojskokanka USK Praha v něm letěla dál než jindy. Rozhodčí ji naměřili 14 metrů a 16 centimetrů. O 18 centimetrů vylepšený osobní rekord. A hlavně splněný limit Českého atletického svazu pro olympijské hry. Já nevím, já si ho vůbec nevybavuju. Já vím, že jsem nějak se rozběhla, skočila a bylo to daleko. Strašně nám pomohlo aj povrch, aj diváci, protože je tu skutečně vynikající podmínky. Já jsem rád, že jsme to využili.